pokud se nemýlím, jedná se o autorský projekt mé nejoblíbenější fotografky Lenky Hatašové, který se jmenuje V jiném světle. A to vlastně pořizuje snímky svých, asi řekla bych, oblíbených známých osobností. Jmenuji se V jiném světle a to z toho důvodu, že já vlastně osobnosti, které pro ten projekt portrétuju, fotím ve speciálních světelných podmínkách, na které úplně nejsme jakoby z normální běžné fotografie zvyklí. To znamená, že hledám různý světelné průzory, různý paprsky, různý protisvětla a v nich ty osobnosti stavím. Člověka mi třeba ani nenapadlo, že stačí obyčejné sluníčko a stačí obyčejná minuta ve dne, kdy Lenka řekne, teď to nafotíme a teď je ten správný okamžik a bez jediného reflektoru udělá za tu minutu nebo dvě 30 fotek a opravdu je už natolik zkušená a samozřejmě i talentovaná a neobyčejná v tom, že na první pohled je vidět, že ty fotky jsou v něčem jiném a že jsou jedinečné. Všichni jsme zvyklí se nějakým způsobem představovat. Máme třeba nějakou svoji image a Lenka nás chce ukázat trošičku jinak, než se na nás dívají ty ostatní. Jsou tam herci, zpěváci, moderátoři například. A jsou to vlastně lidi, s kterými já jsem zvyklá spolupracovat, jo, během těch let, co vlastně se fotografováním živím, dejme tomu těch 20-25 let. Takže jsou to takový těmi jako hodně blízcí, s kterýma fotografuji opakovaně, kteří se ke mně třeba i vracejí. S kterýma máme možná i tak trošku jiný vztah, než jenom vztah fotograf a objekt. Jsou to prostě takovými oblíbenci. Je to krásně zábavná práce. Je to naplňující práce, tak jak práce má být. Protože myslím, že Lenka je výjimečný, krásný, čistý člověk. A taková, jaká je, to se odráží v její profesi. A proto se s ní tak ráda setkávám při fotografování. Vždycky, když s Lenkou fotím, tak je to vlastně čirá radost. Vždy čekám na to, co z ní zase nového vyjde, jaký bude mít zase nový nápad a v čem ta fotka bude jiná. Já mám okolo sebe hrozně málo lidí, který si pustím hodně blízko a Lenka je mi jedna z nejbližších lidí, který mám. Já jsem asi vůbec nečekala tu velkou vstřícnost a tu ochotu a ten zájem toho projektu se zúčastnit, že kohokoliv jsem oslovila. Samozřejmě, že tady je pár osobností, kdy jsem se trošku zdráhala, protože jsem věděla, že to fotografování nemají úplně v lásce, nebo že třeba nemají čas, jsou tak vytížený, ale kohokoliv jsem oslovila, tak vlastně byl nadšený a s velkou radostí do projektu vstoupil, tak to je to, co mě velmi jako teda potěšilo. Ne zarazilo, ale potěšilo, no. Rozhodla jsem se používat pro ten můj projekt vysoce světelné objektivy. To znamená, že mi umožňují fotit v stížených světelných podmínkách. To znamená třeba zasvětu svíčky, nebo při použití záře, kterou vydává oheň, nebo nějaký světelný paprsek, jako který prochází nějakými větvičkami v lese. A navíc můžu docílit takového rozostřeného efektu, kdy vystupuje detail z fotografie, na který se přímo já zaměřím. Krom toho, že je zajímavé, že pracuje vlastně s přirozeným světlem a stínem a sluncem a s přirozenými vnějšími podmínkami, tak především, myslím, pracuje s přirozeností toho člověka a těch okolností a jeho já, takže možná vzhledem k tomu, jak absolvujeme spoustu fotografování všichni, tak se možná konečně nejedná o projekt v jiném světle, ale v tom pravém světle toho člověka. Mě tento výsledek nesmírně zajímá, protože my jsme spolu právě udělali bezpočet focení. Pokaždý je trošku jiný a tentokrát bude určitě v úplně jiném světle. Tak pro mě je každý moment vlastně vrchol, že jo, protože je tady a teď, takže je logicky vrcholem. Ale jo, dalo by se říct, že to je vlastně takovej jako takovej patník. Já nechci říkat mezník, takový patník, jako, který ohraničí něco, kam směřuju a co jsem vlastně začala pojímat úplně jinak než kdykoliv dřív. To znamená, že to je vlastně takový zvrat možná v mojí cestě za světlem, řekla bych.